To je pěkná zima, viď? My vás moc zveme na akci 3.2. do Valašského Meziříčí, kam se přijedeme trochu ohřát, protože nám teďka tady napadl sníh. My víme, že u vás už je teďka taky určitě sníh, ať už jste odkudkoliv. Doufám, že už teda sníh došel i do Brna, protože před pár dny mi nějaký pán psal, že je možná sníh všude, ale v Brně ještě ne, tak snad už ho tam máte i tam, pokud si ho teda přejete. A doufám, že už přestane sněžit, protože už je to takový horší. My teďka auto máme dole a dneska jsme koupili sáňky, viď? Ano. A tak naivně jsme si mysleli, že ten nákup budeme vozit na těch sáňkách. Ale oni se nám ty sáňky furt převraceli. Ano, převraceli se, protože není udělaná kolej. Jo, museli bychom vyhrabat tady tím hrablem nějakou pořádnou, nějaký kolejště pro sáňky. Ale to by bylo asi na celý den práce, no. Takže, tak ale to jsem nechtěla říct. Já jsem vás chtěla pozvat na tu akci do Valašského Meziříčí. Ještě je tam spousta místa, takže, a je to teda hodně dopředu, ale my už to avizujeme takhle brzo, že kdyby to chtěl třeba někdo jako vánoční dáreček, tak si to může pořídit. Bude to akce aspoň tak minimálně na 3 hodiny, protože my jsme takový upovídaný, protože tyto akce děláme tak třeba maximálně 3x do roka. Tak to tam všechno ze sebe vylijeme a zároveň tam bude i promítání našeho dokumentu, který má asi tak nějak plus minus 40 minut, ten bude potom na závěr. Takže tak 2 hodinky si budeme povídat, půl hodinky tam budou třeba pak nějaké otázky a 40 minut tam bude ten dokument, takže to bude takové dlouhé a snad se vám to bude líbit teda těm, co přijedou semka za náma do Valašského Meziříčí. Nebojte, ve Valašském Meziříčí určitě nebude tolik sněhu jako u nás tady u Maringotky v 700 metrech, takže jste srdečně zváni. No, potom děkujeme moc všem za videa, která nám poslali, všem těm odvážlivcům, kteří na sebe namířili mobil na širokou hlu a natočili se nám a poslali. A dneska dáváme takovou poslední výzvu, takže kdo by chtěl ještě v příštím týdnu nám poslat nějaké videjko, tak pošlete a potom samozřejmě můžete posílat třeba pořád, ale už třeba se neobjevíte v tom našem videu, tak jenom abyste věděli, že teďka už vyhlašujeme poslední zimní výzvu. Můžete nám poslat nějaký vzkaz pro ostatní diváky Hovoru ze země nebo lidi, kteří uvidí to video, něco takového hezkého, motivačního, ať třeba nezmrznou, nebo ať si udělají dobrou čokoládu, nebo ať třeba prohlínou iluzi, já nevím, prostě cokoliv hezkýho, co vás napadne, tak můžete takhle poslat nám a zároveň i ostatním lidem. Tak, no a to je za mě asi všechno. Super. A pak samozřejmě ještě nakonec musím zmínit to, co vždy zmiňujeme a za co jsme moc vděční, protože bez toho bychom si takhle nemohli tady s Markem povídat na tu kameru a zvát si k nám domů úžasné lidi, a to je to, že moc děkujeme za to, že přispíváte na tvorbu Hovoru ze země. Jsme za to vděční. Můžeme díky tomu fungovat, můžeme existovat, můžeme dál tvořit a děkujeme moc. Co děláš? Tak tam... Jsem dneska odhrabal, jako do toho dostala hodně, že jo? Jako my to tady máme každý rok tohle, že jo? Vždycky v prosinci. Něco jsem chtěl říct, viď? Jo. Nám přistálo hodně moc, nebo taky je to takový zajímavý, jako vždycky pozorovat, když vypustím nějaký kontroverzní video, hledně třeba jsem teďka vypustil toho Davida Šubíka, nebo já nevím, ať je to vlastně jako v podstatě jakýkoliv kontroverzní video, to vždycky vyvolá jako obrovskou vlnu nějaký, jako, bych to řekl. Zpětný vazby, ano, zpětný vazby, která nemusí být zles, kdy samozřejmě i pozitivní, takže jako my to kvitujeme, že někdy se k nám dostává i ta negativní zpětná vazba, což my taky jako oceníme, protože víme, že to není, prostě to taky oceníme, že prostě je to fajn někdy, ale zase člověk jako
jako víc hlouběž jako přemýšlí. A opravdu, co jsem chtěl říct je, že čím víc člověk zjišťuje a čím víc se zajímá o ty věci, jak fungují, tak vlastně opravdu my žijeme v takovém fiktivním světě, který je tak nějak jako daný. My se něco naučíme, to neustále opakujeme dokola, pak jako pak samozřejmě máme ty svoje teplá pracovní místa, ve kterých máme dobře a neradi se vzdáváme toho, co jsme se naučili, protože přece by to nemohlo být jako jinak, že jo, tu prostě nejde. Tím chci říct, že ono je někdy dobrý se vzdát toho, co se člověk naučil, protože pak ho čekají nové dveře, nové poznání a vlastně o tomto. Aspoň takhle já to vnímám. Jo? Já jsem taky dříve pracoval na spoustu prostě jako pozicí, kde jsem byl přesvědčený, že ty věci, které dělám, taky dělám správně. A pak nakonec něco se ve mně jako stalo a zjistil jsem, že ty věci jsou prostě fungují jako jinak. A od té doby najednou člověk se cítí mnohem víc takový jako uvolněnější, takový možná třeba trošku víc jako svobodnější, když svoboda, to je taky jako takový další téma, co to vlastně svoboda je, že jo. já jenom mám pocit, že bych měl říct, že vlastně to, jak my žijeme v takovém tom fiktivním světě, nebo to, jak někdo vytvořil ten fiktivní svět, tak vlastně my věříme vždycky jako něčemu, o čem si myslíme, že je pravda, ale ona to pravda vůbec být nemusí. A na základě toho, že my tomu věříme, tak samozřejmě pak vznikne mnoho dalších jiných odvětví a funguje to až do takový tý, vlastně do té špice té pyramidy. A všechno to je postavené vlastně na třeba, nebo může to být postaveno na těch nesprávných jako, nebo ne, na nepravdivých jako základech. A o tom to celý je, a třeba tyhle ty lidi, kteří jsou v nějaký té pyramidě a nejsou třeba nahoře, ale jsou někde v prostředku, tak vůbec nemusí vědět, že se pohybují vlastně jako v nepravdě, nebo že konají něco, co prostě třeba není úplně v pořádku, nebo že prostě pracují v laboratořích a někdo a tak dále. Na ně se prostě zlobit jako nelze, oni pouze jakoby uvěřili tomu, co se naučili a je to jejich třeba smysl života, tak to prostě je, ale samozřejmě už je tady ta další věc, že zkrátka je to daleko od toho poznání a já proto mám rád, když jako můžeme vykročit ať s Dominikou společně, můžeme jakoby kráčet po takových těch neznámých jako, jak se tomu říká, stezkách, které jsou mimo ten fiktivní svět, protože věřím tomu, že když jako vycházíme mimo ten fiktivní svět, tak je to sice možná to pro někoho může být jako bolestnější, můžeme jako prostě ego a všechny tyhle ty věci s tím souvisí najednou prostě, jo, ale zase o to víc je to jako hezčí. To jsem chtěl říct, takže tohle to nás jako baví, anebo mě i Dominiku to baví a asi to je jako ten hlavní smysl toho, proč vůbec děláme to, co děláme. Vykráčet prostě mimo ten fiktivní svět. Protože vlastně všechno, čemu my věříme, takový ty, až jsou to, já nevím, ekonomika, zdravotnictví, různý segmenty, nebo virologie. Já tím nechci říkat, že všechno je jako špatně, protože spoustu věcí samozřejmě je tam taky jako prostě dobře, že? Protože když já si zlomím nohu, tak samozřejmě kdo mi ji opraví, že? Ale jako jsou tady další jiné věci, právě to ale, a to je právě třeba, to je právě to ono, co jsem chtěl říct. Množí se nám otázky na zateplení naší maringotky, takže dnes jsem se na vás připravila. Mám tu metr a ukážu vám, jak moc máme zateplenou maringotku, protože jak mnoho z vás ví, venku padá sníh, dokonce i po jiných městech České republiky, i vesnicích, i loukách. A u nás to není výjimkou, protože my žijeme na horách, žijeme v Beskydech, žijeme v 700 metrech nad mořem. A tak jsme si museli dozateplit tuhle maringotku, kterou jsme si koupili. Už byla malinko zateplená, ale asi jenom nějakých, dejme tomu, jako 5 cm. Já vám to ukážu, jak vypadala původně. To je tady to. Jo. A je tu nějakých 10 cm. Že byla široká celkově, ta maringotka. No, takže ta izolace mohla být tak plus minus těch 5 centiáků. Pak je tam dřevo vevnitř a zvenku. No a tady o tenhle ten obrovský kus, my jsme to dozateplili. A to jsme dozateplili o široký 20 cm, takže jsme to zateplili o 15 cm. Takže dohromady máme izolaci nějakých 20 cm, jestli počítám základní matematiku správně. A samozřejmě zvenku máme palubky, které jsou natřené už minimálně třeba 5 vrstvama, tak jako odhaduji, protože se to každý rok snažíme jako natřít. A zevnitř samozřejmě jsou taky polubky. No. A pak taky máme v izolaci myši
A protože se nám semka kromě Aničky nastěhovaly i kočičky, tak už nemáme myši, ale zase nám spí v izolaci teďka kočky. Takže ty nám to tady taky zateplujou. Tady můžete vidět ty palubky na Třine. Hezky zvenku. A rovnou si tady můžu odpovědět na další otázku, se kterou se setkáváme, když k nám někdo přijde na návštěvu. Tak přijde a je třeba překvapený a říká, wow, ta maringotka má opravdu kola, takže ano, naše maringotka má opravdu kola. Tady jsou, dokonce jsou pojízdný, ale jsou i nafouklý, to vypadá. Takže my to máme takhle na kulech, daný, nebo na blocích dřevěných, nevím, jak to mám nazvat. A kdybychom chtěli, tak traktorem to lehce nazvedneme, tu maringotku. To můžete vidět v našem videu 2 roky v maringotce, kde jsme to přesouvali, tu maringotku. Tohle to bychom dali pryč, nedělali jsme tady žádné betonové základy, je to jenom čistě na kamenech. A normálně bychom ji zapřáhli a mohli bychom odjet někam, třeba do Asie, no. S tou maringotkou, kdybychom chtěli. Takže je to opravdu pojízdná maringotka. No, má to kola. 4. 4 kola. 4 kola. 4 kola to má. Máme kousek ještě izolace, co nám udělali, co nám kočky nám vyrvaly. A tady jsou otvory pro kočky, aby mohly lovit ty myši, o kterých jsme mluvili. No. Tak tady mají, tady prakticky už vlastně není žádná izolace, ale opravdu, když zatopíme, tak nám v maringotce zima není, nebojte se o nás. My old friend, have you lost where you're going? Hey, my dear friend, are you too tired to love? Ahoj Marku. Ahoj Domi. Co tam děláš na tom počítači? Teďka tady čtu tady e-mail, který nám přišel před jedním dnem ve 12 hodin v noci přesně. Aha. A je hezké, tady nám paní píše, že milý Marku a Domi, moc děkuji, že existujete a že tvoříte. Moc se mi líbí vaše otevřenost a poctivost. Hezký, ale tady jako fakt jako hezký, co mi líbí. A tady pak jsou ještě jako tady k tomu přijde jako přidatné informace. A tady právě, co se týče virů, mě to strašně, mě tohle to baví, jako jo, mě to velmi, velmi, velmi mě to jako baví, tady to, jo. Tady je, co se týče virů, tak ještě nevím, na střední jsem se o nich vlastně učila ráda, celý ten mikrosvět vypadá přitaživě. To vyprávění o jejich RNA a jak se to pak přepisuje, člověk měl pocit, že trochu více rozumí světu. Ale nikdy mě nenapadlo ptát se, jestli byl virus izolovaný. Výborně. Jaké vlastně máme důkazy o jejich existenci? Teorie o jejich neexistenci nakonec taky dává smysl, ale vím toho moc málo na to, abych mohla s čistým svědomím říct, že neexistují. Tak zatím prostě jen pochybuji o jejich existenci. Možná ano, možná ne, uvidíme. Se Zemí to mám podobně. Když jsem viděla první video s Petrem Lukešem, nebyla jsem šokovaná. V šoku jsem byla, když tohle téma jednou jen tak mimochodem nadhodil učitel na škole. Snažil se nás vést k tomu, abychom pochybovali a tak se zeptal, jaké máme důkazy, že je kulatá, jako ta Zem. Hned mě napadly lodě na obzoru, ačkoliv sama jsem ještě nikdy neskoušela pozorovat obzor s tím, abych sledovala, jak to tedy je. A taky jsem si říkala, že to je přece jasné, že je kulatá. Nepochybovala jsem, ještě mi nedocházelo, co se nám snaží říct. I když jsem ho poslouchala, ale rozhodně jsem byla překvapená. Jednou bych si nějaké porovnání ráda zkusila na vlastní kůži. Vůbec s různými, no prostě je to super, jako vůbec se mi líbí, že nám jako lidi píšou, a teďka se s tím otevřel jako pytel, tak nám lidé píšou různé jako takové to příběhy a já z toho mám jako radost.
Víte, Polino jedna. Mám z toho radost, že nám jako takhle jako hezky píšete. My to nečekali, je to hezký, že nám píšete. No, tak, hele, Polino, tam někdo je. Je dobrý být v obraze a já chci být v obraze, protože mě to baví. Možná Dominika taky chce být v obraze. A každopádně my tady máme, vy to nevíte, ale my tady máme takovou jako věc, jo. A my to nikdy nevyužíváme toto. Tady, když to zabereš tady, takhle, tak tady je, kdy jsou naši diváci na YouTube. Normálně. Umělá inteligence je úžasná. My jsme zjistili, že vy jste furt na tom YouTube. My jsme zjistili, že jste furt na YouTube. A pak tady je, co vaši diváci sledují tady. Tady je normálně, co vy normálně sledujete. Ta umělá inteligence je úžasná, protože tady je, co vaši diváci sledují. A za posledních 7 dní, jo. Za posledních 7 dní tady máme. Jakoby to je od jedničky, jo, úplně jedno. Mudr Soňa Peková, doktoři UFO a stvořitel. A u toho taková ta, jakože prostě výbušnina. Pak tady je, jsme národ vygumovanců, nebo se spojíme. Pak tady je Ada Ineman, nejlepší vláda světa, probuzený člověk. Zase ty výbušniny, to není to, co dneska používají ty lidi, ty výbušniny. Jakože to je bomba. Uh-huh. Jakože, aha, pak tady máme, no jo, my tady máme teďka předpověď na rok 2024. Uh-huh. Takže my jsme zjistili, že vás zajímá předpověď na rok 2024. Tak to mi taky, ale to my musíme někomu říct a taky udělat nějaký. Musíme. Možná zavoláme Rimpiča. Rimpiča přijede. A pak tady máme, no hele, Tonda. Je tady Antonín Baudyš, horoskop 2024. Zase ty předpovědi. Takže to máme takhle asi jako 1, 2, 3, 4, 5. Pak máme list číslo 2. Ježiš, tak to ani tam neukazuj. Tam je Marek Jelínek. Pak je to jeden slepší všechno, to je zajímavý. A já bych byl velmi moc rád, kdyby cokoliv, co kdo jako řekne a pokládá to za nějakou pravdu, tak abyste to nepokladali automaticky za tu pravdu toho, jako za svoji pravdu. Abyste prostě zkrátka zpochybňovali všechno, co se nám tady jako říká a nevytvářeli si falešné kulty osobnosti, protože to potom není dobré. A taky, jak bych to řekl, my jsme taky lidi, jako my dva s Dominikou jsme taky lidi. Takže i když nám třeba píšete jako fajn komentáře, tak, nebo na nás takhle jako, že nás máte rádi, tak jsme taky lidi a dokážeme být taky občas pěkně nasraní. Tak jsem vám to chtěl jenom takhle jako říct, že aby jsme si nevytvářili falešný kulty osobnosti. Ať je to v jakýchkoliv jako sférách. Aby jsme prověřovali, aby jsme ověřovali, aby jsme spochybňovali a aby jsme hlavně zároveň byli lidmi, abychom si nestavili na piedestal různý osobnosti z různých sfér. Tak to jsem vám chtěl říct tady tím. No, protože to potom není zdravý totiž, víte? To potom opravdu není zdravé. To potom my tady můžeme říkat, že neexistují vědy, a vy nám neuvěříte. I když to je soudím potvrzený, třeba. No. Tak to jsem vám chtěl říct tak o tohle. A nechte toho, nebo uděláme normálně horoskop na rok 2024 a ten nebude teda moc pěkný teda. Přijde Rimpiča. A to tady celý úplně, to tady, celý to tady obrátí z hru nohama, až vážní přátelé, to, a to si nepřejte. Nebo vypustíme Rimpiču. Nejde ty horoskopy na pokoj, nebo vypustíme Rimpiču. To je dobrý. To celý obrátí z hru nohama. Takže my víme, co přesně a jaká videa jsou úspěšná a víme, koho bychom si třeba sem mohli pozvat, abychom měli obrovská čísla a měli obrovskou sledovanost. Ale paradoxně vlastně to nám vůbec nejde. To jsme vám chtěli říct. No, že nám nikdy vlastně jako nešlo o to mít tolik a tolik čísel, ale v podstatě my to takhle nemáme vůbec jako postavený. Paradoxně my jdeme úplně jako proti tomu, co třeba nám i ta umělá inteligence z toho YouTube doporučuje. A paradoxně i to, co dělají třeba jiné jako úspěšné YouTubeové kanály, tak
nás, já nevím, no, mě prostě to baví poznávat lidi, který třeba, ta Iveta Dušková, že jsme poznali na kampě, bylo to krásný vřelé setkání, tak jsme si ji pozvali k nám, poznali jsme třeba Marka Baroše, což je taky úžasný člověk z Valašského Meziříčí, srdcař, tak prostě se s ním rádi... Ten teprve bude, tak se s ním rádi jako popovídáme, stejně tak jako, nevím, tady byl Michal Šárk s Julí, taky úžasný jako lidi jako se srdíčkem na správném místě. Nebo příští týden. Já to zase vykecávám. Všechno prozrazuješ, to nemůže taky tady všechno prozrazovat. Takže my máme spíš rádi, jako to, co s náma jako ladí. Jo. Neděláme věci podle aktuálnosti, protože taky nám někdo psal, že proč jako se nevyjadřujeme k aktuálnímu dění kolem jako v Čechách, co se děje, nebo celosvětově, nebo s planetou Zemí, co se děje, takhle jako my nefungujeme. No. My prostě jsme jako velmi pocitoví a baví nás si povídat s lidma, o kterých víme, že prostě si s nima máme co říct. A to je prostě asi jako všechno. Takže jako čau, umělá inteligence, doporučování nějakých YouTube tady těch věcí a tak. Možná by se dalo říct, že to je kontraproduktivní, ale nás to takhle baví a takhle nás to baví už skoro 4 roky a tak. A děkujeme, že s námi zůstáváte, i když nejedeme v trendech. I když nejedeme jako v trendech, ano. Tak to jsme za to rádi. A my jako rádi vlastně nejedeme v trendech. Jo. A jo, taky jsme měli možnost, že taky nám třeba... Teďka to taková jako reakce na to, co nám vlastně všechno píšete, jo. Že třeba jsme měli možnost, že by nám někdo dělal, že by nás někdo furt jako doporučoval a staral by se nám, že by nám někdo zařídil i TikTok a další nějaký takovýhle sociální věci, aby jsme měli jako vyšší dosah a tak, a ono nám nikdy o tohle to nešlo. Nebo třeba teďka taky jedna paní napsala, že zmiňujeme často jako COVID, jo, tak, nebo že tu dobu, která byla, tak taky, jestli to děláme jako pro peníze, nebo tak. Tak my neděláme nic pro peníze, ani to neděláme proto, abychom měli čísla, ale proto prostě, protože nás to jenom baví a naplňuje a chceme tím dostat do eteru nějaký informace, o který se chceme podělit, a není v tom ani zamák nějaký jako vyčuranosti nebo toho právě být někde na špici nějaké pyramidy a tak. Tohle se takhle někdy stane, že nemůžeme nahrát video u nás v lese, protože není signál, tak jdu teďka tady prostřed lesa k autu naproti Markovi, protože teďka prý s kamarádem a s kamarádama na takovým, no to jedno, prostě venku, na hokeje. A já tady se nám nechce nahrát Ivetka Dušková prostě, protože nějaká velká, i když je teda hodně malá v reálném životě. A ježiš, tady je mokré, nic nevidím. A tak musíme jet prostě nahrávat někam jinam, no, někam do nějakého jiného lesa, nebo uvidíme, kde prostě to musíme nahrát někde víc na signál. Tak, snad to tam dneska budete mít. Tak si, Ivatko, přiváž. Takže pojedeme tady tím zasněženým lesem, tak. Tak snad tě tam dneska nahrajem teda. No. Like a lifeboat when you're lost at sea, I will carry you when it's hard to breathe. Should your eyes grow tired but you can't sleep, my love, don't let go, hold on to me. My love, don't let go, hold on to me. Hold on, hold on. May your heart be strong, may your fears be weak. Hold on, hold on. When you feel like letting go, hold on to me. I will hold you when the stars fade out. I will catch you when
suší. To jsem napsala v květnu v roce 2021. Newsletter. Milí naši diváci, dlouho očekávaný okamžik je tady. Otevíráme divadlo Kampa. Zase pro vás budeme moci hrát. O a sláva. Víte, trochu se mi chce smát i brečet zároveň nad absurditou všeho kolem nás. Možná jsou někteří z vás ze všeho toho dění už unavení. Někdo má vztek, někdo se stále strašně bojí, někomu se chce křičet už dost. Lidé jsou rozděleni napříč celým spektrem. A tak se ptáme, kde je ta pravda? Kdo ji má? Komu věřit? A co je vlastně pravda? A co lež? Lež. Stojíš tu nahá a bez příznivců. Celý svět tě opustil. Vzdej to. Pravda. Nemohu. Nemám co vzdát. Jenom jsem. Bez příznivců a beze slávy. Lež. A k čemu ti je to čiré bytí, když ti nikdo nevěří? Pravda. Nepotřebuji, aby ve mě věřili. Jsem v každé bytosti tam uvnitř. Stačí, když se podívají do své duše, do svého srdce. Tam jsem ukrytá. Lež, to je nudné. Lidé milují svět kolem sebe. Jsem lákadlo, jsem médium. Jsem jejich potrava, milují mě, potřebují mě. Pravda, k čemu? Lež. Aby mohli prožívat svá dramata, své touhy, naplňovat svá přání. A co jim nabízíš ty? Pravda. Klid. Ticho, pokoru, pochopení, jemnost, láskyplnost. Lež, nuda, samá nuda, to nikdo nechce. Lidé se chtějí bavit, chtějí zapomenout na to, že je život utrpení. Pravda. Ale život není utrpení. Život je krásný. Lež, tak to je kardinální lež. Lžeš už líp než já. Jsi prolhaná pravda. Pravda. Je mi jedno, že na mě křičíš. Je mi jedno, že mi nadáváš, že mě očerňuješ. Jen jsem a čekám, až se lidé probudí. V tichosti, s pokorou, lásky plně. Oni se probudí. Lež, ne! To je lež, to je lež, to je lež! Zavřete ji, umlčte ji, všechno ji zrušte! Pravda se začne jemně usmívat a tanečním krokem odchází z pódia. Slyšíme ji jen tichonce zpívat. Pravda. A přece se probudí.